10 JK, hold on. Když je kysel lábí, že si půl na ní cukr bič. Já všímám si svýho, neskouším tady žádnej cukr plik. Jeden klik, stačí potom celý komputer je rip. Yeah, debile, nevím, hrál si iPhone X. Za chvíli v tom budeš mít praxi. Poznáš, kdy tě smrdí na netu chcou oškubat o kačky. Starý boomer, starý boomer, starý boomer, starý boomer, starý boomer, yeah. Starý boomer neznáme, co ho podělá do cash. Bacha, no co tu klikneš? Yeah. Starý boomer neznáme, co ho podělá do cash. Bacha, no co tu klikneš? Starý boomer neznáme, co ho podělá do cash. Dávej pozor tu všude. Ta holka není u tebe, kilometr ne, to bude jenom pek. Pravidlo internetu je nikdy na ty ženský neklikej, ne, nikdy neklikej na tu bič, co má pade a chce naštívit tě, ne, no to fakt ne. A já nikdy neklikám na něco, co vypadá jako fake shit. Nikdy neklikám na něco, co mi připadá hodně sketchy, ne. Hej, bej se chytře, yeah. Starý boomer neznáme, co ho podělá do cash. Bacha, no co tu klikneš? Yeah. Starý boomer neznáme, co ho podělá do cash. Bacha, no co tu klikneš? Starý boomer neznáme, co ho podělá do cash. Dávej pozor tu všude. Ta holka není u tebe, kilometr ne, to bude jenom fake.